a jsem studentem taneční konzervatoře Duncan Center v Praze. Spolu se svými kamarády a spolužáky bychom vám chtěli ukázat, co všechno pro nás tanec znamená a jaké různé tvary, barvy a vůně může mít jeho vývoj od pravěku až po současnost. Austrálie a Afrika, ale my jsme v Evropě a tady se tanec vyvíjel úplně jinou cestou. V 15. století v období renesance byl o tanec veliký zájem. Všecky myši za sebou